Nakonec ten zápas proti Litoměřicím o 3. místo tabulky skončil fotbalovým výsledkem, bohužel pro vás porážka 0-1. Jak se to utkání hodnotí z vašeho pohledu? Je to pre nás teraz dosť ťažké, lebo myslím, že sme v dobrej forme a aj tento zápas bolo to vyrovnané, ale mali sme veľa šancí aj do útoku, takže o to viac to mrzí, že takýto výsledok mohol byť na našej strane. Vy jste tam nejprve ty šance spoluhráčům připravoval v první třetině, ve druhé třetině, jestli se nepletu, potom ubrání oslabení ve třech, jste tam sám velkou šanci měl, tak zkuste se za těmi momenty nějakým způsobem ohlédnout, co tam chybělo, proč to neskončilo brankou. Boli to aj zlé riešenia z mojej strany, pri tom 2-1 strelami, zle som vystrelil, malo to ísť vyššie a potom pri bránke bolo toho veľa hráčov, chcel som tomu dostať na bránu a nepodarilo sa mi to, bohužiaľ. Co bylo nakonec zlomové podle vás v tom zápase ve třetí třetině? Možná to byla ta oslábení, která vám rozbila nějakým způsobem hru, protože přece jenom, když se častěji střídají ty speciální týmy, tak část týmu je vytížená víc, část naopak tolik nehraje. Ako v tretej tretine už myslím, že všetci sú v nejakom tempe aj pri takom nejakom vylúčení. Boli tam aj tie oslabovky, chalani to bránili super, len nakoniec tak jedna nešťastná strela, už to bolo aj myslím aj mimo oslabenia a to rozhodlo zápas. A co pak chybělo v závěru k tomu, abyste si třeba vytvořili větší tlak do té branky v útočném pásmu a měli více možností k tomu vyrovnání? Už to bolo také, Litoměřice dobre bránili a aj keď sme mali tlak, ale nejaké možno väčšie šance, boli tam aj väčšie šance, ale sme to nevyužili a to asi rozhodlo. Nicméně asi strhující zápas, šance na obou stranách, zejména asi nejvíc té druhé třetině, takže divácký je opravdu dobrý hokej a není to něco, za co byste se museli, řekněme, úplně stydět a chtít to úplně hodit za hlavu. To nie, myslím, že posledné zápasy hráme veľmi dobre a myslím, že aj teraz sme sa vedeli vpredu v útoku presadiť a akurát chýbali tie góly. No a pre divákov myslím, že to mohol byť fajn zápas, aj keď so smutným koncom. Ten váš útok byl vidět i v tomto zápase, i například v tom předchozím na Vsetínském Lapači, tam jste se konec konců vy osobně postaral ve třetí třetině o vyrovnání na 2-2, tak zkuste něco říct k té spolupráci ve čtvrtém útoku s Lukášem Kludilem a Radimem Hradilem. Spolu sme chalani, už sa poznáme druhým rokom a snažíme sa spolu aj komunikovať, čo by sme mohli robiť. Sme rovnako starí všetci, takže chemiu tam máme a máme aj dobrý pohyb, myslím, a snažíme sa to teraz využívať. Teď vás čeká velmi atraktivní zápas Hanácké derby na ledě Prostějova hned v pondělí. Co v tom zápase bude důležité, abyste z něho si odnesli nějaké ty body? Myslím, že mali by sme pokračovať v tej našej hre, čo nás doteraz vlastne zdobila. Dobre vzadu, dobre v útoku a verím, že keď budeme pokračovať, budeme trošku šťastíčka na našej strane, takže vyhráme. Já se možná ještě zeptám k tomu Prostějovu. Hodně to nešlo v té první čtvrtině, teď se samozřejmě zvedli, přišel nový trenér, tak dále se to trošku sleduješ. Jak třeba to bude jiný tady z toho důvodu, že prostě teďka jsou na vlně a se nebude vůbec jednoduchý zápas? Ani ten prvý zápas nebol jednoduchý. Vieme, že keď sa pozrieme na ich tým, že majú kvalitu, že bola otázka času, kedy sa zdvihnú a zajtra si už budeme mať nejaké video ohľadom supera a nech sa pripravíme čo najlepšie. Co to vy osobně vyhovuje ti toto zápasový tempo takhle, když vlastně hrajete den pauza a hned zase další zápas? Áno, nie je to problém, čím viac zápasov, tým lepšie ako tréninky.